Servus. Zdraví vás Václav. A Vevi. Při procházce obcí Badmintonu jsme objevili tento park pro bosé nožky. A tak si jdem prošlápnu, abychom věděli, co tu všechno mají. Kromě trénování po svých nohou si mohou rodiny s dětmi užít bylinkovou zahrádku, podívat se na různé stromy a můžou samozřejmě rodiče svým dětem ukázat, jak vypadají různé listy, plody a mnoho dalšího. Babka je kamera. Pojď poté. Pokud se vám dnešní vlog líbil, tak sdílejte s vašimi přáteli, dejte nám like, podívejte se na YouTube, na Facebook a samozřejmě se podívejte na dovolenou v alpach.com, kde najdete tipy na další výlety. Tak ahoj! Ahoj!